Ahoj, vítáme vás u dalšího mini rozkecána. Dneska to máme o Interu Milan, respektive o přestupu Eriksena do Interu Milan. Zdraví vás Práža, je tady se mnou i Vilko, ahoj. Nazdar. Žádnýho hosta dneska nemáme, takže pokud byste někdo chtěli příště na Inter, tak nám dejte vědět a teoreticky se sem třeba můžete dostat na nějaký podcast o Interu. No a my jdeme rozebrat teda ten přestup Eriksena do Interu. Co na to říkáš, Vilko, nebo čekal jsi to? No vzhľadom na tie špekulácie, ktoré išli internetom poslednú dobu, tak som to už asi trošku čakal, pretože to už píšu všade, píše to Sky, píšu to všetci tí novinári z tzv. Úrovne číslo 1, ktorí majú fakt overené zdroje, tak už som to čakal. Každopádne, ak by mi niekto povedal možno pred pol rokom, pred dvomi mesiacmi, možno aj pred mesiacom, že Eriksen skončí v Interi Milano, tak by som ho akože vysmial asi. Souhlasím, no. No ale tak, za mňa je to prestup, ktorým Inter asi tak trošku ukáže, že aké má skutočne ambície. OK, neinvestovali veľa, investovali 17 miliónov libier, ale Eriksen je hráč svetových ich kvalit a je to ďalší nákup možno po Lukakuovi, ktorým ukážu, že áno, máme tú ambíciu, že chceme vyhrať sériu. Hmm. Že nejdeme cestou možno AC-čka, nejdeme cestou neviem, to AC-čko má asi taký najlepší príklad a že fakt ideme na ten titul, urobíme veľké prestupy, pritiahneme veľkých hráčov, OK, trochu to vyvracia, možno vyvracajú nákupy možno toho Younga a Mosesa, ale Eriksen, Lautaro Martinez, Lukaku, celá obrana, brankár, teraz už aj stred zálohy je fakt nadupaný, možno tá štyrka kádra ešte nie je taká optimálna, ale tá základná zostáva sa začína rysovať veľmi, veľmi solidne a v tejto sezóne ešte stále neočakám, že Inter vyhrá série A, ale v ďalšej sezóne bude mať Juventus brutálneho konkurenta. Souhlasím s tým a přestup Eriksena je podľa mňa extrémne klíčový, co se týče série A. Jednak z pozície Interu. Inter proste získal brutálneho záložníka, rozdielového hráče. Dost možná bude hlavní lídr Interu. Neříkám, že hned, ale myslím si, že on tam asi bude taková ta největší hvězda, i když je to spekulativní, protože teďka je tam Lautaro Martinez. Ale do toho jsem se zamotávat nechtěl, jsem spíš chtěl poukázat na to, že tohle je přesně typ hráče, naprosto přesně typ hráče, který ho Juventus extrémně potřebuje. Ale jakože žádný typ hráče nepotřebuje víc než přesně tohle. Eriksen z pohledu Juventusu měli do Juventusu. A já jsem šokovaný z toho, že po něm vůbec nešli. A řešili jsme to několikrát, ale zase se k tomu vracím. Nelíbí se mi, jak funguje vedení Juventusu. To, že, víš, oni se na to dívají s tím pohledem, že mají tam asi 7 středních záložníků. A já na tohle narážím i v komentářích. Jsem viděl, víš, někde některý lidi už tam psali, že Eriksen měl jít do Juventusu. A hned tam pod tím byly výsměvní komentáře, víš. Že no jasně, Juventus má málo záležníků, blablabla a podobný takovýhle sračky. Ale co je podstatný, Eriksen s tím komentářem, který to psal, tak naprosto souhlasím, podepisuju se pod to, že Eriksen měl jít do Juventusu, především z pohledu Juventusu. Protože víš, oni tam můžou mít spoustu těch hráčů, jako je Emre, Rabiot, Ramzi a tak dále prostě, víš, Matuidi, Bentancur a tak, ale Kedira, nikdo z nich není tvořivý, nikdo, kromě Pjaniče, který hraje šestku. Takže tohle si myslím, že je velký krok v boji o titul v sérii A. Možná, že to Inter ještě nedokáže letos, i když já jim dávám teďka už možná větší naděje než Juventusu. Ale pořád to není úplně, pořád bych si vsadil spíš na Juventus. Já těž. Ale už je to zase o něco míň. Méně jasný a pokud Juventus neprovede v létě zásadní přestupy, tak přijde o nadvládu v sérii A. Jsem o tom přesvědčený, protože styl, jakým jde Inter, mě se extrémně líbí. Já jsem, jak jsem říkal už minule, já jsem neměl problémy ani s nákupem Mosese, ani s nákupem Younga. Jsou to hráči na rozšíření kádru, není to Eriksen styl nákup, ale
Jsou to hráči, kteří jsou jakoby v pohodě, rozšíření kádru žádný problém, ale Eriksen je přesně ten hráč, který je posune na novou úroveň, na nový level. A já jsem na to extrémně zdravý. A Inter je od tohohle přestupu jeden z týmů, který určitě budu sledovat pravidelně, protože víš co, bavíme se a určitě o Interu bude i ten taktický rozbor, který už jsem sliboval předtím. Tím, že tam teďka přišel Eriksen, tak je to o to víc jistější, že to udělám. Ale hlavně pro mě, jak jsem už povedal, že Inter ukázal fakt ambiciu, prostě dotiahol světového hráče, prostě už když teraz pozrieš na ten tým, jdeš po obraně, máš tam Škriniara, máš tam De Vrija, alebo ako sa to vyslovuje. OK, Godin je trošku mimo, ale je tam mladý Bastoni. Mm-hmm. Potom máš zálohu, máš tam Eriksena, ideš útok Lautaro, Lukaku, vieš, už sú takí hráči, že už si povieš, ty kokso, tak to už je akože kvalitka. Určite. Inter to vzalo... Že už to nie je len také, že... Inter to vzalo to dobře. A vem si, že oni dostanou... Behá nám tam Valero, Vecino a takýto futbalisti, ale to sú fakt nákupy, brutálne nákupy. Čiže... A ešte... Skvelý ťah od Interu. Ešte jedna vec. Môžeme si ešte prejsť nejaké štatistiky toho Eriksena v tejto sezóne, tak vieme, čo tam bolo v tomto Tottenhame, že proste Eriksen nehrával, naskakoval z lavičky, možno aj tie výkony neboli ideálne, keďže už asi mal v hlave ten odchod. Takže pozrime sa na to. V tejto sezóne odohral Eriksen 20 zápasov, dal 2 góly, 2 asistencie, čiže nič extra, 1000 minút. Je to fakt maličko, ale keď sa pozrieme na minulé roky, tak Premier League 18-19, 8 gólov, 12 asistencií. Premier League 17-18, 10 gólov, 11 asistencií. Sezóna 16-17, 8 gólov, 15 asistencií. Sezóna 15-16, 6 gólov, 15 asistencií. A ešte dokonca toho majú sezónu 14-15, 10 gólov. To sú brutálne, brutálne čísla v najťažšej líge na svete. V Tottenhame, takže... Takže pecka. Jo, souhlasím. Eriksen je velký hráč, dlouhodobě to potvrzuje v Tottenhamu, potvrzoval to v Premier League. A za mě je to přesně ten rozdílový hráč. Já se divím, že po něm nešel Real. To mě docela překvapuje, zvlášť za tu cenu, je to směšný. A co? Tak mě překvapuje, že po něm nešlo viacero klubov. Mě taky, i Barcelona, kámo, víš? Prostě... Úplně by tam seděl. Hocikto. Pro mě je to šok třeba, upřímně je to pro mě fakt šok, protože Eriksen není jenom ten typ fotbalisty, který je kreativní, má dobrou přihrávku, je elegantní, víš, vypadá hezky na tom hřišti, ale on zároveň umí hodně makat pro ten tým a to ukazoval v tom. No právě. Víš, to není žádnej Özil, to je prostě, to je fakt tým, ok, teďka mi lidi napíšu, jo, Özil běhá, Özil toho teďka naběhá nejvíc, ok, až to Özil bude dělat 4 roky v kuse, jak se o tom můžeme bavit. Ale Eriksen je přesně ten hráč, který právě maká i pro ten tým a to je extrémně důležitý u takového typu hráče. Ještě mám takovou jednu otázku, na teba trošku odbočím možno od Interu, ale budeme se bavit o tom Eriksenovi, který prestupuje. Možno prekvapilo ťa, alebo nevím, jak to sformulovat, prostě povím to nějak jinak. Eriksen ako možná náhrada za Davida Silvu v Manchester City. Vedel by si to predstaviť? Jo, a už som to i zmiňoval v nejakém videu. Myslím, že v rozebránu, nebo v niečem takovém. Zmiňoval som to už. Aha. Takže určite. Teďka neviem, jestli ve videu nebo v komentáři, ja som nejsem jistý kde, ale 100% znovu niekde zmiňoval. Mám taký pocit, že to bolo v nejakém rozebránu, kde som práve rozebíral Davida Silvu, Fodena a tak, nebo respektive City. A myslím, jakoby určitě jsem to v nějakém videu řekl, nevím, jestli to bylo rozebráno nebo jiný. Ne, vím, kde jsem to řekl. V tom, teďka jak jsem dělal hráči, kterým končí smlouvy. Tak tam jsem o tom mluvil. Aha, to jsem neviděl. No, právě. Tak tam jsem o tom mluvil. Mám takový pocit, já nechci ty vole kecat, jestli to bylo právě přesně v tomhle videu. Ale počkej, já si to zkusím najít. Každopádně mě to nepřekvapilo. A spíš jsem to jako očekával. Piče, už to tady nemám, než to nemám v kompu. To nenajdu. No to je jedno, ale ve videu vy si to můžete se na to podívat zpětně ve videu, jestli jsem to tam řekl, že Eriksen vlastně se mu dal jako nejlíp hodnoceného hráče, který to měl jako vyhrát. Byl z mýho pohledu nejlepší z těch, kterým skončila smlouva. Takže určitě mě to nepřekvapilo. Ale on, co se vyjadřoval Eriksen, tak on chtěl mimo Premier League, on už nechtěl hrát v Anglii. Takže to byl možná důvod, víš? Jo, ale to má tak jakože napadlo, jako taká dosť adekvátna
náhrada jo, za ně. Kámo, za dokonalost, Davida Sebu. Úplná dokonalost. Vem si, že... Já si těž myslím. Absolutní paráda. Vem si, že bys toho tam měl s Kevinem. To je skvělý. To je... No právě, tak to je v piči, no. Tak jako ono se nic nemění, David Silva je taky extrémně dobrý, takže on by to jako žádný upgrade nebyl, protože David Silva je brutální prostě. Byl by to jenom post za post vlastně, kvalita za kvalitu. Prostě by odešel top hráč a přišel by další top hráč. Ale no. Nemyslím si, jako, že by se s Eriksem byl lepší než David Silva. Ale jakože za malé prachy. No jasně, jasně. Z pohledu financí a všetkého by to byl dokonalý prestup City, který by opět ukázal možno to, ako sa nakupuje, mm-hmm. Pretože nakupy City v poslednej dobe sú brutálne mm-hmm. Dobré. Mm-hmm. Jo, to by bol hrozný banger tohle, extrémní. Takže, ako určite, určite. Ale ja, na co som chtěl ešte poukázat, ty jsi mi do toho předtím skočil, ale zapomínáme na to, že Icardi je pořád na hostování. A tím nechci říct, že Icardi se vrátí, ale tím chci říct, že pořád za něj nedostali peníze. On je tam jenom na hostování a opce je, pokud se nepletu, nějakých 60-70 mega na Icardiho. 65 myslím, že je tam opcia. No, to znamená, že oni v létě dostanou peníze za Icardiho, takže budou mít zase finance na přestup na nějaký větší. Takže v létě dost možná můžeme do Interu očekávat nějaký větší přestup a nikoho nemusí prodávat. Nemusí prodávat ani Škriniára. A divil bych se, kdyby Škriniár vůbec v tuhle chvíli chtěl odejít. Já jsem třeba ještě v létě jsem říkal, nebo minulý rok jsem říkal, že on nemůže dlouho vydržet v Interu. Ale styl nebo směr, jakým se Inter posunul, tak on teďka Škriniár nemá vůbec žádný důvod odcházet, ale vůbec žádný. To by ho fakt musela chtít Barcelona nebo Real, aby měl důvod odejít. Nebo City. Myslím si, že kdyby ho chtěl kdokoliv jiný, tak nemá teďka důvod odcházet. Nemá důvod odcházet. A třeba do United bych z jeho pohledu v žádném případě nešel. Do Arsenálu, no, v žádném případě. To vůbec. Ani do Tottenhamu bych z jeho pohledu nešel. Ani do Chelsea ne. Jako... No, prostě iba světový velkoklub, prostě úplně brutálné. Přesně tak, v Premier League jenom Liverpool a City, s tím, že Liverpool nikoho do obrany už nepotřebuje. A tam Gomez vydržel dlouho zdravý teďka, Matip hraje dobře, mají tam dvě varianty na jeden post, protože Van Dijk je prostě jasný, tam není potřeba o čem mluvit. A jinak jako Škriniar, já si myslím, že on v Interu má ideální pozici a klidně tam může zůstat dalších několik let, pokud půjdou stejným směrem. A momentálně se mi Inter extrémně líbí. Ten směr, jakým jdou, jsou fakt výborný. Jako. Nebo je to skvělý směr. Práce Conteho je brutální. Souhlasím. A není to jenom o Contem, jako zase pozor. Conte, určitě, souhlasím s tím, co jsi říkal, práce Conteho je výborná, ale práce vedení, momentálního vedení Interu, tak mně se fakt líbí jejich práce na přestupovém trhu. Teď prostě jak vzali primárně toho Eriksena samozřejmě, jo, prostě koupili top hráče, ale nebavíme se jenom o tom Eriksenovi, on tady někde máme hráče, víš co, přišel Barella, taky mladý hráč, víš, který relativně hraje jako dobře a dobře, máš tam Mousese, máš tam Janka, ale to jsou hráči jenom na rozšíření kádru, ale mi se líbí, jakým směrem jdou, zkrátka ty přestupy, které dělají, nebo teďka udělali, tak dávají smysl po hodně dlouhý době, protože my se Interu vždycky smějeme a je to vždycky tím, že tam prostě nakupují starší hráče. Teďka je otázka, zabijou to tím, že přijde Giroud a tak? Víš? To je ta otázka. Ale zase no. Druhá věc je jako, víš co, Younga získali prakticky zadarmo, Mouze se taky. Jo. A OK, takhle, já bych se smál, pokud by koupili Rakitiče nebo Modriče za 40. Za 60. Víš, no, za nějakou takovou raketu. To by fakt bylo vtipný. Teďka se tomu zasněju, protože víš co, je tam Janko, OK, je tam Moses, OK, víš, Alexis a tak dále. A je to prostě Inter, Matic, OK, víš, je to jako vtipný. Ale pokud v létě přijde Matic zadarmo, tak s tím nebudu mít vůbec žádný problém do Interu. Víš, jak to myslím. Pokud přijde Giroud zadarmo, tak s tím tak... Podle mě Matic je dost reálný. Matic nepřijde zadarmo určitě, to ti vím garantovat. Proč? Protože Matic má v zmluve klauzulu, že United vie predlžiť zmluvu, sa o tom dokonca aj hovorí, že ju predlžia. Aha. No samozrejme netvrdím to, že Matic odíde zadarmo, ale čítal som, že United akože zvažujú, ale že predlžia, no proste dajú tú klauzulu. Obci tam áno. A Matic bude mať, Matic bude mať zmluvu na rok dlhšie, a neodíde zadarmo v lete. Okay. Ale odíde aj tak za smiešné prachy, proste Matic má 31-32 rokov. Práve no. Odíde za smiešné peniažky. No doufám, že hlavne odejde, aby mu to neprodlouží, ešte tam nezústal. Tak predlží mu to, predlžia určite, to ti akože garantuje. Aha. Minimálne z toho pohľadu, že aby neodišiel zadarmo. Jo. A ja popravde ešte možno verím aj tomu Žirudovi, že pôjde do toho Interu. Tak ono by to taky dávalo smysl. Pokud to
bude za míň jak 5 mega, tak bych s tím souhlasil. Za více jak 5 mega bych do toho nešel, z pohledu Interu. Protože keď sa pozrieš teraz na ten tým Interu, tak Politano ide do Neapola. Dokonca dneska som sledoval, že jeho priateľka už dávala na Instagram fotku z Neapola, že nový domov. Takže Politano, krídelník, ktorý vlastne nemá v systéme Conteho veľmi miesto, ide do Neapola. A keď sa pozrieš na možnosti útoku, tak ok, je tam Alexis Sanchez, ale toho, či ho môžeme brať ako fakt nejakú alternatívu, to asi nie. A mali tam iba potom mladučkého, myslím 17-ročného, 18-ročného Esposita, mladý talent, a inak tam fakt nemajú žiadnu alternatívu z lavičky. A myslíš, Žirut za 5 myslíš, mega. Že Žirut by si tam hodil ale typologicky? Akože prečo nie? Za mňa moc ne do toho útoku práve. Nevidím tam fakt jeden dôvod, prečo by tam Žirut nemohol ísť. Ale hodil by sa ti tam? Veľko. No, práve rozmýšľam. Víš? Tak miesto Lukaku a... Ale Lukaku je taky rýchlej. To, že je Lukaku veľký, neznamená, že není rýchlej. To je pravda, ja vravím, že není rýchly. Asi by som si ho tam vedel predstaviť. Nacentrované lopty, určite. Teoreticky, no. Možná ako ten čtvrtý útočník, možná OK, no. Za mňa by bol tretí. Otázka, jak bude hrát Alexis, no. Ale typologicky se mi tam Alexis hodí mnohem víc. Jo, to určite. Uvidíme, no. Ale niekoho by... Ale za mňa Alexis nemá budúcnosť. No to tým. Určite ne, oni ho nepodepíšou. Vždyť tam to by bol zbytež, víš, má veľký plat, nestál by zase úplne 10 miliónov by taky nestál Alexis, víš, stál by třeba aspoň 30. No, víš, takže. Ale Žirut z lavičky, ako keď fakt sa kým nedarí. Souhlasím, Žirut z lavičky je v pohode. Je to dobrá varianta, práve ako náhradník sa mi to líbí hodne. Je to typologicky... No tak akože u Žirutovi sa nebavíme akože o to základne. A jasne, že ne. Dúfam, všetkým jasné. Ale ako náhradník mi to přijde v pohode, práve hrať z lavičky, typologicky jinej než Lukaku i Martinez. Za mňa v pohode. Jo, a zvlášť, keď proste využívaš tie centrované lopty, tak... Žirut by tam tie góly mohol. Souhlasím. Pro Žiruda, a ja už som sa o tom bavil, pro Žiruda mnohem lepší varianta, než jít niekam do Francie hrát základ. Neporovnatelne lepší. Do Interu pro nej, podľa mňa dokonalá destinácia. A ako som už načrtol, proste ten Inter fakt nemá tú lavičku nejakú širokú. Oni tam proste, ok, majú tam pár hráčov, ale nemôžeme považovať fakt 17-ročného Esposita za nejakú náhradu, ktorá ti bude pravidelne ešte nastupovať. Nevravím, že nemá hrať mladý talent, ale proste ty keď prehrávaš, tak potrebuješ asi niečo lepšie, skúsenejšie, kvalitnejšie. Souhlas. Jakoby nevadí, to, že je mladý, nevadí, ale jde spíš o to, že zatím neprokázal takovou kvalitu, aby byl třetí útočník. Odohral akože dva zápasy, vieš. No, jasný. A on tam je na tej lavičke, ale dostane sa do malou zápasov, pretože No jasně, a víš, je to něco jiného, než kdyby to byl Greenwood, který tam ty góly prostě sype. A je mu taky 17, víš, jo. Takže to je jako v pohodě. Ale, takže nejde konkrétně o ten věk, ale jde hlavně o to, že zatím neprokázal to, že bys tu šanci zasloužil. No. Jenom pro doplnění. Jo. Takže statistiky Eriksena jsme už nějako prešli. Můžeme se tady jenom, co tady má celkově za Tottenham, jo? 305 odehraných zápasů, 69 střelených gólů, 89 asistencí. Brutalita za Tottenham. A potom za Ajax tady má 163 zápasů, 32 gólů, 65 asistencí. Takže... Jo. Zajímavý, prostě dává góly i na ně nahrává, což je to dobrý, že je vyrovnaný. Víš, není to jenom o těch asistencích, ale i ty góly reálně dává. Tak praváčka Eriksena je dost kvalitná, podle mě. Jo, to není úplně nejhorší, no. A keď ho postavíš fakt na tu pozici, no, akože... Kde bude hrát podle tebe v Interu? Bude hrát desítku? Místo Sensiho? Nebo osmičku? Tak já mám zálohu momentálně robenou tak, že tam budu... Pre mě jsou momentálně záloha Interu 4 hráči. No. Jeden je Brozovič. Okay. A potom mám tu dvojicu, kde okay, Eriksen tam musí byť. A potom mám práve Sensiho s Barelom na lomku. Souhlas, no, ale tak Sensi ti nebude hrát akoby toho zataženejšího, nebo jo?
Tak teraz napríklad som pozeral zápas Interu a mne prišiel proste Sensi, že nebolo to 3-4-1-2, to bolo skôr 3-5-2, také klasické. Aha, aha. Takže Brozovič hral akoby šestku? Brozovič nehral, lebo je zranený. Okay. Hral... To tam hral, ty vole? Valero tam hral? Tam nehral Vecino. Nie, Vecino nehral, hral Valero, Barella, jo, Sensi. Tak Barella hral šestku nebo Valero? No Valero mi prišiel, že hral šestku. Určite Valero. Jo, a pred nimi akože byli dvě osmičky, že Barella se Sensim hrali na osmičce. No, no, no. Určite nebol Sensi tak, že to bolo 3-4-1-2 a že by tam pobehoval. Proste Sensi bol viacej na ľavej strane, Barella bol viac na pravej. To si dovedu ako predstaviť, no, tímhle spôsobom. Podľa mňa to pre Eriksena i, no, teďka otázka, no, pretože zase Eriksen je hodne gólovej a on zase na tý desíce by mohol byť zajímavej. Na druhou stranu si říkám, nejsem, ty vole, já asi ti to neřeknu tu odpověď hned, jestli je lepší 4-2, nebo ne 4, ale 3-5-2, anebo 3-4-3. Já zatím... 3-4-1-2 myslíš? Jo, sorry, 3-4-1-2. Já zatím nejsem přesvědčený, jestli by měl hrát Eriksen v té trojčlenné záloze, anebo na desítce. Mm-hmm. Pro mě se to bude dost odvíjet možno... Od výkonov Sensiho? Je to možný, no, protože pokud by hrál... Ten bol do zranenia vynikajúci, teraz po zranení som si trochu študoval, že mal trošku to slabšie, aha, alebo po zranení, no, vieš, odohral teraz dva zápasy alebo tri, tak to zase ako nemôžeme nejako súdiť. Mm-hmm. Na druhú stranu Barella je mladý Talian, talentovaný, či ho posadí? Práve to, ja si možná myslím vzhledem ke stavbe toho kádru, že by bylo lepší hrát Brozovič Barella a pred nima Eriksen. Mm-hmm. Spíš než Sensi, jo. Protože Sensi je takový malej. Já tam spíš preferu toho Barelu, který je bojovnější. Je to hráč, který dokáže vyhrát i osobní souboji, co se týče defenzivní stránky hry. Jo, je taky univerzál prostě. On taky all-round player. Právě, prostě. Zahraje ti jak šestku, tak osmičku. Zahra všade. To samý Barela, teda to samý Brozovič, taky ti zahraje jak šestku, tak osmičku. Já bych to možná viděl jako ideální dvojici. Víš, takový dva hráči, s tím, že Eriksen bude mít tu pozici Snydera z 10 let zpátky, co měl. Jo, ale zase na druhou stranu, ak například Barellovi nepůjde, tak klidně to víme alternovat s tím Sensi. Souhlas, a potom se to právě může přepnout na tu trojčlenou zálohu. Na 3-5-2. A je to dobrý kvůli tomu, že právě ten tým nikdy neví, co budeš hrát. Můžou alternovat různýma systémama. Jednou může hrát Eriksen na desíce, jednou může hrát na osmičce, jednou může hrát na 8,5, to znamená, že budou oba dva vedle sebe se Sensim a za nima třeba Brozovič. No, dává mi to velký smysl. No a prostě je tam jedna kvalitná alternativa z lavičky a není tam prostě Valero, není tam fakt, teda ty čtyři záložníci jsou fakt kvalitní. A potom máš tam Vecina z Gagliardini. No, a to jsou v pohodě náhradníci. Taková ta pětka, šestka úplně v pohodě stačí. Nepotřebuješ tam nikoho extra kvalitnějšího, ale máš čtyři hráče, kteří bojují o základ. Jo. A potom tam máš další dva, kteří prostě víš, že jsou do širšího kádru, jsou s nimi spokojený. Navíc oba dva mají italský... Nevím, jestli i Vecino má italský pas, ale má tam italskou vlajku, co koukám na transfer marketu, víš? Tak má tam jak italskou, tak urugvajskou vlajku, takže teoreticky by měl mít možná taky ten italský pas, ale ruku do ohně za to nedám. Protože na manažeru je jako Urugvajec. Ale tady vidím, že má italskou vlajku, takže teoreticky by taky mohl být braný jako Ital. Víš, co se týče nějakých těch domácích hráčů? To si nemyslím, že bude. Nevím, no, jakože na manažeru to tak není, takže pravděpodobně ne, ale jenom tady víš, že tady vidím, že má italskou vlajku, takže má asi občanství, nebo něco takového. A ještě, by som trochu tam ještě, je tam ještě jeden hráč, mladičky, nevím, jak se to vyslovuje, Agume, alebo tak, on vidíš, tam má iba 17 rokov, Francúz, ale on přišel toho roku za nějaký skoro 5 mega, 17 ročný záložník, a to už je dost zaujímavé, každopádně veľa toho neodohral, mám pár minutiek, ale keď je za 17-ročného hráča 5 mega defenzívneho záložníka, tak do budúcna to môže byť niečo zaujímavé. Jo. Čeká ho určite nejaká práce. Čiže to by som chcel nejako skompletizovať tú celú zálohu Inter. Ono sa dá asi očakávať, že... Takže je tam Brozovič, Agume, je tam Barella, Sensi, Vecino, Gagliardini, Valero, a ešte Eriksen.
tým, že Valero už je veterán, ten už je na odpis. Souhlas. Asi jo, hej, já si myslím, že asi máme dneska všechno, ne? Že máme takovýhle jako kratší, že vysloveně to je jenom o té reakci na ten přestup Eriksena, nechcem nějak rozebírat celý tým. A nevím, máš ještě něco, co bys nějak chtěl jako probrat s tím Eriksenem? Tak tu zálohu Interu jsme prebrali, jak by mohla vyzerať, že máme tam dvoch hráčov skoro istých do základu s tým, že jeden je cez lomku. To som tak chcel asi najviac. To, že nás ten prestup prekvapil a že pred pol rokom by sme nikdy neverili, že skončí Eriksen v Interi, tak to sme tiež povedali. Mm-hmm. A za mňa asi všetko. Nemusí mať každé mini rozkecáno hodinu a rozkecáno hodinu a pol. Vôbec práve, akoby... Hele, máme... Nedával si otázky, koukám. Nedával som otázky. OK. Tak vy co koukáte teďka na live streamu, tak dáme 2-3 minutky, abyste napsali otázky, na které chcete odpovědět. Aspoň co jste tady v uzavřené skupině, tak vám odpovíme na nějaké otázky, dáme 2-3 minuty, jestli tady něco napíšete, tak můžete. Ale jinak asi, já asi mám všechno, co jsem k tomu asi tak nějak chtěl říct. A myslím si, že tyhle reakční podcasty by měly být do té půl hodinky. V ideálním případě. Samozřejmě, když se to rozkecá víc, tak jo, ale aby jsme se vždycky udrželi u toho jednoho tématu, jako jsme se udrželi dneska u toho Eriksena. Víš, že neřešili, OK, chvilku jsme tam řešili Žiruda, ale nebylo to tak nějak extrémní a spíš jsme se motali v tom, že jsme řešili jenom toho Eriksena a všechno okolo něho. Což mě přijde dobrý. Hele, borci tu otázky nepíšou, takže já si myslím, že dneska asi máme finito. Co ty povíš? Máme finito. Jo, jenom já co ještě chci říct na závěr, tak můžete se hodně těšit, protože tenhle týden vlastně středa, čtvrtek, pátek budu vydávat a ve středu vyjde video o Jiménezu, to jsem nechtěl říct, to bylo o něm. Vyjde video, no dobře, je to o Raulu Jiménezovi z Wolves. Bude to taktický rozbor jakoby jeho a porovnání s Firminem. Potom ve čtvrtek vyjde rozbor krajních beků Liverpoolu, to bude delší video a bude to vlastně takticky, jak Liverpool zakládá útoky, jakým způsobem, nebo jakou roli v tom má právě Robertson s Arnoldem, jak konkrétně oni dva pracují, jak se chovají při rozehrávce a tak dále. Jakože hodně detailní taktický video. A potom v pátek vyjde video, co se děje, když hráči nepřestoupí. Konkrétně se tam budeme bavit o přestupu Sancheze do City, který se nestal, Suareze do Arsenalu, který se nestal, James momentálního hráče United, Jamese do Leedsu, který se nestal, je tam Van Dijk do Liverpoolu, který se odložil o půl roku, Mahrez do City, který se o rok odložil a Bale do Realu, který se o rok odložil. Takže taky hodně zajímavý video a tam budou jako 100% informace, které jste podle mě z velké části jako nevěděli, proč ty přestupy třeba padly a tak. Povedlo se mi něco jako vyštrachat zajímavého. Takže na to si myslím, že se můžete těšit do konce týdne. Velkého dne, že mi tenhle týden vzal pondělí a úterý, takže já budu moc mít další 3 dny, abych na to měl víc času. Nebo respektive kluci to budou mít čas sestříhat. A tak, a příští týden zase klasický. Veď? Jo. Jo. Hele, jenom tady můžeme vzít pár otázek ještě z uzavřené skupiny úplně na závěr. Kluci tady ze streamu. Kdo by podle vás měl z Interu odejít? Měl by odejít třeba Godín? O tom se došpekuluje, protože mal nějaké vyjadrenie, že nie je spokojný, alebo něco také. Nečítal jsem to přesně, ale počul jsem o tom. Uh-huh. Že se to riešilo. Aj komentátor to dokonca, keď jsem pozeral teraz Inter, tak dokonca aj komentátor spomenul, že sa vraj vyjadril, že chce odísť, alebo no niečo také, že tam nie je spokojný a tak. A jeho výkony šli dosť dole a už tam teraz hral Bastoni často. Mm-hmm. Dokonca Godín proti Cagliari tiež nehral a naskočil až po tom, čo sa Škriniar zranil. OK. Čiže Godinovi to veľmi nesadlo. Mm-hmm.
Jinak pak tady Adam píše reakci na Sarriho proti Neapolu. Hele, to řešit nechcem kvůli tomu, že fakt ty podcasty, ty mini rozkecána chcem udržet jenom v tom konkrétním, jenom čistě v tom jednom konkrétním tématu, což je Inter a což je Eriksen. Takže otázky ohledně Interu jo, ale mimo to tam úplně spát nechcem. Michal se ptá, myslíte si, že by se měl Inter v létě pokusit o Modriče, když mu končí smlouva? To je otázka. Jakoby já nejsem vyloženě pro ani vyloženě proti, pokud mu končí smlouva a bude zadarmo. Ale nedá se říct, že bych byl úplně pro. Ani dostane crazy smlouvu. Tak tady asi hodně záleží o tom, aby ta smlouva nebyla takhle. Řeknu si podmínky. Smlouva nesmí být delší jak jeden rok. Nejdůležitější věc úplně ze všeho. Nesmí prostě být delší jak jeden rok. V momentě, kdy smlouva bude delší jak jeden rok, tak bych Modriče nechtěl. Druhý point. Bavíme se o tom, že to bude první náhradník. První až druhý náhradník Modrič. Takže ta velikost té smlouvy by tomu měla odpovídat. Neměl by být prostě v top 5 nejlíp placených hráčích. A pokud se splní tyhle dvě věci, že nebude v top 5 nejlíp placených hráčích v Interu, a že smlouva nebude delší jak jeden rok, tak si dovedu představit, že bych tam Modriče vzal za těchto okolností. Být sportovní ředitel Interu, tak do toho za těchto okolností jdu, jinak bych ho skipnul. Protože Inter ho podle mě nepotřebuje, ale na rok to může být zajímavá možnost. A teoreticky, když se prosadí, tak klidně se o další rok to může prodloužit. Ale už má svůj věk, ty výkony nejsou úplně ideální, takže asi tímhle způsobem bych to vyřešil já. A ty? Ako si povedal, prostě ročná zmluva, normální plat, ako jsme se bavili. S tím, že ber si tak, že máme tam teraz tých 4 futbalistov, ktorí tam proste budú aj ďalší rok. To je... Neverím, že by niekto strelil Brozoviča. Po prípade Senci tam len teraz prestúpi, Barella je tiež nepredajný, Eriksen tam teraz prestúpil, tiež nepredajný. Čiže máme tam tých 4 futbalistov. A Modrič by bol až 5. za nimi. Jo. Pretože Brozovič s ním nejakú partu asi nehrá na tomto základnej zostave. A potom tam máš Eriksena, Barellu a Senciho. Jo. Souhlas. Takže si až peťka. Otázka, jak bude hrát, jak bude hrát, třeba bude před Sencím, víš? Jo, jasné, může být před Sencím, každopádně by to možno trošku opět bylo zkvalitnění kádru s tím, že Inter bude hrát aj na Rok Ligu majstrov, tak... 100% by to bylo rozšíření kádru. A možná i tou kvalitou. Tak, trošku. Tak, jako myslím, kvalitativní rozšíření kádru, jo. Takhle. Určite. Aj napriek veku, aj napriek výkonom, aj napriek všetkému by proste Modrič bol lepší ako súčasný lavičkový hráči Inter. Souhlasím. Že z tohto pohľadu na rok zmluva, prečo jo, nie? A keď opäť je proste geriatria 34+, ale tak. Ale takhle, on je obrovský rozdíl. Ono zase si řekne, že Interu se smiem a pak doporučujem Modriče, ale všechno má nejaký svůj důvod. A ono v momente, kdy se bavíme o hráčích, kteří jdou do základu, tak je to za mě blbost. A je to blbost, protože za Modriče chtěli platit 50 milionů, za Rakitiče taky. A to jsou podle mě ceny, které jsou právě přestřelený a je to tím stylem, kterým šel Inter předtím. Ale a druhá věc, i kdyby ty hráči byli zadarmo a nebyli by to hráči přímo do základu, bylo by jim 34 a víc, tak už je to za mě taky problém. Protože zkrátka to je cesta, kterou šel Inter taky dřív a to za mě taky není správná. Ale tímhle způsobem, že se bavíme o tom, že přijde tady Young, ale dobře, přijde na sezonu na dvě, ale je to prostě lavičkový hráč. To stejný by měl i Modrič. Tak za mě v tomhle případě je to absolutně v pořádku, to stejný Žirut. Jenom těch hráčů se nesmí být moc, aby se jich nemělo potom 10 v jednom přestupovém období. Ale z tohle pohledu je to za mě v pohodě. Takže tak a poslední otázka, Lanes Games se ptá, myslíte si, že by Davinson Sanchez měl šanci v Interu a prosadil by se tam? Vilko? Trošku se mi asi vypadlo. Říkal jsem, že jestli Davinson Sanchez by měl šanci se prosadit v Interu.
OK, asi nám to vypadlo. Velko, si tu? No jo, trošku si vypadlo. Jo, zase slyším. Kecal si? Jo. Hele, ve zkratce takhle. Davinson Sanchez do Interu, měl by šanci se tam prosadit? Otázka. Mal. Za mě taky, místo Godína. Ale Inter ho ne... Bojoval by zba... Nepotřebuje ho vysloveně. Nepotřebuje ho a Tottenham ho ani neprodá. A stál by dost vedat. No jasně, stál by raketu, protože Tottenham ho nemá důvod prodávat, je mladej. Tottenham mu ta obrana stárne, takže nemyslím si, že by ho za nějakou cenu jako měli prodávat. Nemají na to důvod. Takže asi tak. Viď. Takže pro dnešek je to všechno. Kdo se chcete, nebo kdo chcete taky poslouchat Rozkecána v předstihu, tak v popisku máte naši uzavřenou skupinu. Určitě se na ní podívejte. Já jsem tenhle týden vydával video o Kantem, je to taktický rozbor, jestli by měl jít do Chelsea, teda jestli by měl odejít z Chelsea, a je to video jenom pro uzavřenou skupinu. Příští týden... A já vydávám na týždeň něco z historie. Také zaujímavé. Ok. A z také dávnější historie, takže... Ale dost zaujímavé. Cool. Hej, ty historický videa mě extrémně baví, takže já se na to mega těším. Jo. A, takže super, takže Velko bude dávat vlastně příští týden zase video z historie, který bude jenom pro uzavřenou skupinu, vyjde zase v pondělí, protože my tam vydáváme video každý pondělí. V uzavřené skupině je to jednou týdně, teda jedno extra video. Zároveň ty videa máte kompletně bez reklam, není tam vůbec žádná reklama, ani jedna. Takže komu by vadily reklamy, máte tady ideální řešení. A asi pro dnešek je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím čau. Nazdar.